Dobrý, mé jméno je Tuhák a já vás vítám u mého druhého pokračení tutoriálu na mod Applied Energetic, jinak MI System, a hned se do toho pustíme. Mrkneme se, co máme dál tady v truhlách, a tady máme, nejdřív se ještě mrkneme tady na dva kabely, které jsou i svým způsobem zvláštní. Jeden kabel je tady ten, je, že je takhle pěkně schovaný v tým obalu, když se podíváte, tak se dělá MI systém, MI cable a přidá se tam nějaká vlna, jedno jaká, a máte zabalený kabel. Bez problémů na něj můžete jakýkoliv jiný kabel napojit. Třeba zkusíme obyčejný. Vidíte. Takhle se vám rozpojí. Teď zkusíme třeba i barevný. Prosím. Jo, takže pokud vám vadí, že máte průhledný, můžete si udělat tady ten. A pak tady máme MI Dark Cable a ten má určitou funkci, protože když ho semhle vložíte, tak já teďko, když se podívám do MI semhle, tak vidíte, tak bych měl mít možnost skraftit tady to, ten procesor. Když se na to podíváme, jestli to přepneme na craft, tak můžeme jenom craftit tady ten, protože mám ho tady, ale tady ten ne. Proč? Protože Dark Cable to má přerušení. Aby se to měli zase plně funkční, tak tam musíte vložit redstone signál, třeba páčkou. Já jsem dám takhle páčku, vidíte, najednou se změnil na klasický, to vypadá jako klasický, a rázem, vidíte, mám zase to připojený, takže má to spoustu různých výhod, protože třeba vám to žere hodně energii, takže si to můžete udělat, že si sem natáhnete plate, nebo jenom páčku, zapnete si počítač, necháte si něco vykraftit a skočí kraftěním, tak jenom vypnete a ušetříte hafu a hafu energie. Dále tady máme co? Máme tady virálisku. Jak název napovídá, virály slouží převodu možnosti se na dálku připojit. Co k tomu potřebujeme? Zaprvé MI virály z Access Point, to znamená vesměs vysílač, který musíte mít připojený na MI systém. Pak tadyhle MI virály z Access Terminál, ten se vyrábí takhle. Ale ještě, abyste ho aktivovali, tak musíte jít do MI Central a semhle ho dát na aktivaci. Ten se aktivuje, nyní je aktivní. Dále ho ještě stále nemůžu použít, protože já ho taky potřebuji nabít. K tomu nám slouží jiná věc, a to je MI Power Replay. Abyste mohli ho používat, tak musíte mít MBO Replay, ten taky musíte připojit na systém. Semhle ho hodíte a vidíte, připojuje se, až bude mít 200k. To. Podívat se do skladu vás nebude stát nic, cokoliv vezmete nebo vložíte do skladu, vám bude stát energii. Takže, když budete něco dělat, potřebujete nutně do skladu, tak se budete moc připojit. Já si počkám, asi mi to pěkně nabije. To je za chviličku, vidíte? Zas dlouho to tak netrvá, takže v tom nevidím zase takový problém. To máme, jo, nyní je to nabitý. Tak vytáhneme si to a podíváme se, co máme MI systém. Vidíte, můžete se tady pohybovat, jako když jste byl v Access terminálu. Takže, a jak do jaký vzdálenosti funguje, je... Záleží. V základu to bude fungovat nějaký, když se to na to podíváme. Takže tady jsme 17, dáme 7, dostaneme se, dáme 6, 11, 12, 13, 14, 8. A? Si tohle dělá, že já jsem v kreativu. Ne, dobrý. Jde, tady už se nepřipojím. Takže až tady. Takže 187. Odečtete, když odečteme od
217, tak to je nějakých 30 bloků. Ale můžeme ještě navyšovat. A tomu se slouží Wireless Booster. Každý booster vám přidá částečně, dejch tam jde maximálně, jak vidíte, dá 16, takže víc nepotřebuje. A naposledy nám to bylo při 187, tak se nám podíváme. Takže šup a vidíte, a můžeme. Takže si podíváme, jestli to bylo 30, takže zkusíme rovnou. Co tady? Stále můžem. Tady už ne. Vidíte, o dalších 30 jsme si to podloužili. No, takže celkem 60 bloků od toho bychom teoreticky mohli k tomu jít. Pěkný, takže když se budete potřebovat pohybovat, není problém, uděláte si access point a můžete se rychle a efektivně dostávat do vašeho ME skladu, aniž byste furt museli zabíhat nějakým, nebo hledat, kam jste si dali zrovna terminál. Pěkný. Dále tady máme, že můžeme i na podstatně větší vzdálenost, klidně přes celou mapu, se připojit k tomu systému. Ale tomu slouží docela specifická věc. A co mu to bude? Potřebujeme tomu singularitu, jednu enderperlu a jedno TNT. Můžete použít i mini TNT, ale tak, použít obyčejný TNT, já používám tiny TNT, zaprvé levnější na výrobu, zaprvé vám neudělá takovou čusnu. Potom potřebujeme čím TNT aktivujeme, pak budeme potřebovat nějaký tady těch budeme potřebovat vlastně 8, celkem 16 a dvě tady ty. Jo, 16 quantum filteringů a 2 quantum chimper. Potom budeme dát. Aby jsme mohli udělat vyrobit singletu, tak potřebujeme ME kondenzér, který nemusí být napojený vlastně na systém. A ten vám mění. Ten, abyste ho mohli vyrobit, tak za prvé. Potřebujeme tam dát jeden storic cluster. Jeden. Ten se dá semhle. A potom se můžete třeba napojit pomocí nějakých item ductu, aby vám z něčeho tam vezl třeba cobblestone, který ho budete mít určitě zaručeně hodně. V případě se dá vzít přímo tady třeba storage, který tam něco máme, a takhle ho sem hodit. On tak změní a semhle vám to uloží. A jak to funguje, tady si můžete dát buď vyrobit tady ty koule, metrboss, tady se použijí jedné věci, anebo singularities, na to ale potřebujete celkem 256 tisíc itemů. V případě si tady zatím jenom uložit tu energii, kdybyste ji to chtěli někdy dál zpracovávat. Takže pokud máte něco o nadbytek, stačí si to sem spustit a můžete si snadno udělat sem věci. A jak se teda vyrábí to připojení, takže zaprvé musíme, když máme tu singularitu, tak ji musíme teďko rozdvojit, aby jsme se vlastně mohli vytvořit to. A to funguje následně. Sem hledáme TNTčko, na to hodíme, k tomu hodíme singularitu. Ej, takhle ne, teď jsem to sebral, já to většinou dělám tím stylem, že se takhle vykopnu jámu, aby se mi to tam noc nepletlo. Tak ještě vykopnu jednu. Šup. Takhle sem to hodím. Doní. Pěk. Jeden. Druhý. Vezmeme zapalovač. Krtneme, ustoupíme a jestli jsme to udělali správně, tak jsme to udělali zase blbě. Tak znova, já si tady vykopnu,
Občas to je právě takhle zablbné, já si sem skočím podat. Vlastně ne, už vím, kde jsem udělal chybu. Tady jsem udělal failík. My potřebujeme prášek. Vlastně. Mám dojem. Takže já si vzpomenu tím. Skočím pro tohle. A my vlastně si potřebujeme udělat jeden prášek. Takže šup. Tady se ho namelem. Tak ještě párkrát zatočíme a akorát nám tady máme to. Šup, šup. Tentečko, zapalovač, dáme si repete. Takže tak. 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 A máme to. Vidíte, z jedné singlety nám vzniklo tady to, který my budeme potřebovat. Takže teďko budeme potřebovat kabel, já si vezmu ten klasický. Tady to musíme. Jo, mám tady. Tak, tadyhle se připojíme. Na to, na třeba tady ten. A vytáhneme si ho kus do všech stranu. Třeba takhle semhle. A postavíme si bránu. Takže potřebujeme tady to. A to se staví raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Uděláte takových osm do kolem sebe. Doprostřed vložíte tady to sklo a utvoří se vám takovýhle multiblok. Aby to ještě fungovalo, tak tam musíte vložit jeden tady ten. A nyní je zapojený. Teďko si někam zapojíme druhý. Asi takhle odejdu kus dál. A vytvoříme tady. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Hodíme tam další. Teď se musíte připojit nějaký zdroj energie. Takže my si tady vypůjčíme univerzální zdroj. Tak. A z MI systému si tady vypůjčíme si tady to. Takže šup. A takhle, když na to připojím. Aj. A jo jo, my jsme tam vlastně dali. Už vím, kde je chyba. Tadyhle, tady jsme vlastně to přerušili, tak to připojíme. Tak, teďko to bude fungovat. Tady to máme zapojený. Tady to máme zapojený. A když se podíváme. Up. Copok, copok, copok. Dobrý. Takže ještě se to musí extra napájet energií, jak vidíte. Já myslím, že je to blbost, že by se to mělo to, takže to uděláme ještě, zkusíme udělat jinak. Tady si to rozbiju, vezmu si tuhle singularitu a já si to napojím přímo tadyhle. No tady to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tady dáme tohle. Jo, takže to ještě musí být napájeno zvlášť energii. Takže připojíme energii. Zapojíme tohleto. A můžeme se vesele vždycky vesele do toho připojovat na kabel. Takže si to dáme, si uděláte. Řekneme, že chcete v nedru. Nebo pokud používáte Mistcraft, tak chcete ve svých světech, v Mistcraftových, kde si něco stavíte, mít přístup do
vašeho MI systému, tak si prostě postavíte tady tu bránu, rozdělíte singularitu a připojíte. Bohužel jedný singularity uděláte jeden vlastně most, kdybych to měl nazvat. Takže pokud chcete se připojit třeba do udělat 5 tady těch připojeních, tak potřebujete udělat 5 singularit, to znamená 10 brán. 10 brán, které budou napojeny na hlavní MI systém a další brány, které si rozházíte tam, kam chcete. Nejde to udělat, že jedna brána a můžete a dalších 5-10 brán si uděláte, kde chcete. Takže, když už si uvědomíte, že jednu singularitu je 156 000 jakýkoliv itemů potřebujete, tak ono to přece jenom dá taky zabrat. Ale pokud používáte třeba Ender Quarrynu z Extra Utilities, tak vám zaručuju, že cobblestoneu budete mít tolik, že budete ho ještě tam rádi předělávat na singularitu. Tak, co tady máme dál? Je tady už nic, ale tady. Tady už máme posledních pár zbytků, takže o tomhle tom jsme si už říkali. A pak tady máme metr kanon a tady ty dvě věci. Takže tahle ta pistolka slouží vystřelování projektilů. Když se na to podíváte, tak se konstruuje. Druhé, zatím tam nemá žádný ammo. Za prvé, buď můžete vyrobit ammo tady ty kuličky, která je jedna kulička z 256 tamů. Já si takhle můžu dívnout. A nebo se tam dají používat třeba, když si vezmu nugety. Jo, takže zkusíme tady ten nugget, tady ty nugety. Potom zkusíme Chopper, Gold, Iron. Zase musíme dát do EMI, aby se nabila, protože potřebuje určitou energii, takže počkáme nabít. Ale další věc je, abyste ji nabili kulkama, tak potřebujete ji dát do EMI česky. Abyste ji mohli vůbec nabít. A já mám vlastně MI Česku, mám tady, no, tak si sem přidáme ještě jednu. Semhle ne. Semhle. Takže, tady už ji máme nabitou. Tak si dáme třeba semhle. Vidíte, najednou se mi tam otevřeli. A já si vezmu třeba nejdřív ty základní. Šup. A když si ji teďko vezmu. A, já jsem si nezapomněl vzít. Šup, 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 šup. Takhle můžete pěkně ničit. Já to ještě vypnu z kreativu. Vidíte. A takhle můžete krásně do i svým způsobem dolovat. Já dají se s tím i zraňovat tvory, já si sem udělám. Si kývnu zombíky, mi oblíbený testovací subjekty a options, normál, dáme, shop, hej, takže, back to game. A omlouvám se za tohle. Jo, já to vyřeším takhle. Creative. Options. Normál. Šup. A vidíte, tady bere třeba jednu po dvou. Ale můžeme přebít. Takže přebijeme tečko na... Tady to. Ten tam nejdou. Tady to. Chopper. Zase můžete takhle vystřelovat. A kolik nám bude zraňovat? A to už nám dává víc. Dáme dalšího. A zkusíme další. Zase vyhodíme a dáme tam teďko gold.
zase můžete zraňovat, jak vidíte, to vypadá, že dává ještě víc. A to dává za mnou za 9. Takže zlato. Jede. A co, za kolik pak nám dává asi za železo? Upřímně řečeno, že nevím, mám dojem, že zlatý nugety dávají asi víc. Ale to zjistíme, že zjistíme rychle. Jo. Jak vidíte, ty dávají taky za míň, takže zlatý zatím v nám vedou. Můžete zkoušet veškerý jiný, co do toho dáte. A také můžete i těžit. Pokud jste líní prostě někam jít, tak takhle si snadno vytěžíte. Dále tam máme tady ten Vibration Catalyst. Ten se vyrábí takhle. A co umí, je jednu úžasnou věc, a to, že já si třeba sem dám tak na ukázku dvě věci, je cobblestone a třeba i sand. Moment. Tak, jsem zpátky. Tady se nám to mezi tím dobilo. A já si sem dám rovnou nabíjet tady ten entropy. Akalvátor, který vám pak ukážu, co mu stouží. A vezmeme tady to. A co on umí, je tohle. Všechno, co se dá dělat teplem, vám prostě udělá teplem. Jak funguje pak asi na našeho oblíbený zombíky, tady ho máme. Nefunguje, ale pokud potřebujete třeba zahladit cobblestone, prosím veselé takhle. Zváně, umí udělat i něco s tady tím? Ne. Vesměs platí všechno, co upravujete přes furmejsku, tak můžete upravovat takhle napřímo. Takže si třeba si uděláte to, chcete tam dát sklo, tak to takhle upravíme. Co umí tady ten, je opak. A to, že já si třeba vezmu takhle kýbl vody. Takhle si sem dám vodu. Vezmu naši tady tu a šup. Máme z toho led. Co? Vidíte? Tady máme zase to. Z toho z lávy máme zase obsidian. Takže můžete vlastně i nosit místo kýblu vody, kdybyste potřebovali udělat něco. A tohle je, myslím, všechno k EMI systému. Já doufám, že jsem na nic nezapomněl. A napříště se uvidíme, protože já vám ukážu jedno úžasné rozšíření EMI systému. Tak se mějte a doufám, že se vám to líbilo.